Hey, Macklemore, can we go thrift shopping? I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome, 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 awesome. This is fucking awesome. Takže čau lidi, jsem tady já, Crafting Joker, a jsme zase u hry Crysis. Tentokrát s webkou. A jdeme na to. Tak, tohle to je slabý. Co? Ano, pardon. Tam asi hodím granáte. Chlapi, prej vám tam Bůh granát. Tak tady ti pošlu ještě, vole. Dobrý, on tam zrovna k němu naleze ještě ten druhej. Tak. Přebít, dobít, nabít. Ne, on se nechytí. Kurva, odkaď. The fuck, ty vole. Kurva. Ty jo. Ty ze mě děláš prdel. Nebo to je jenom sen. Jasně, je to jenom sen. Prej boom. Teďka odpálíme. Tam je toho Gaylorda. Jestli se trefím. Je mrtvej? Ano, dobrá mužka. To musíš uznat, jo. Ty prděl. Je, on tady je další, ty vole. Kurva. Ani hovno, já jsem byl chytrý a hodil jsem si ten heal. Ještě ho mám? Ne. Aha, jedno nebo druhý, jo. Ty vole. Ten byl nějaký moc dobrý. Ty vole, já se odteď zase nedostanu, to mě poser, kurva. Jo, webka zase, ty vole. To je nezvyk. Pěkně na hovno. Ty krávo. Do prdele. Nebudu dělat chyby jak Mike, vole. Tomu to buchlo asi 2x nebo 3x, viď? 2x. Jasný, vole, kolik vás ještě přijde tam ze zadu. Jo, on je vlastně ještě tam. Kurva. Prdele, vole. Ne. Ta. No, prý jsem pěkně v prdeli, co? To, to je horší, ne? Co? Já jsem si to vzal místo 9, jo, tak to je dobré. Asi jak ne. Tady jsou jen granáty. Si ze mě dělá prdel. Prej se radši skrč. Prej asi moc daleko. Aha. Moje kobliha. Ají. Si děláš kozy. Tak jim to tam jdem prostřílet. Ty vole. Hodíme si život. Počkej, on se mi neobnovuje život. Jeden mrtvej. Jeden náboj. Ježiš, bum. To je dobrý čurák. Ty jsi dobrý čůro. Tady nikde náboje nebudou, viď? Jo, jsou tady.
Jasné. Ty si co, tebe mám, tebe nechci. Ježiši. Kde jsem, viď? Ty vole, na tebe jsem zapomněl. Prej granáte. Pičo, vole, budu vás tam bombit. A ty jsi mrtvej. Ty vole. Jdi si ještě dobít, kámo. Nebo tě prý ještě zabijou. Já mám granáty. Dík, že jsi mi to řekl. Jo. Prej už vám to stačí. Ty kráva, vůbec nevidím. Tyjo, tak tohle zase bude dlouhý. On je ještě nahoře? Možná tam. Jo. A kde? Nevím, tam vzadu. Tamhle. Ne. Odejdi. Kurva. Já jdu nahoru. Tohle zase bude dlouhý. Kam se schoval? Milouši. Já nebiju, on vyleze. Ty vole. Piči, zhebni, vole. Kurva. Zase kritika. Vedle. Jdi do prdele. Stejně jsem ho sejmul hač. Do prdele. Haha. Co to tady je? Hustý. Tam prý máš jít. Tady to prý zkusím. Dobrá, já vylezu a budu v prdeli. Já jsem zatím. Tak to je pomast. Ne, není. Zas tady prej jsou. Do prdele by to můj mobil. Zas ti prý zabijou. Ne, Jo. vůbec. Vrať si do kanálu. Tyjo, když už to tady mají, tak tady mají náboj hustý. Tohle to je to, co mám. Ty krávo. Ne. Boom. Doufám, že mi ho nevrátil. Hustý, já se můžu obejít. Aha, oni už to jsou asi stejně všichni. Viď? Asi. Ty vole. Ježiš, že jsi takový debil. Dobrý, kámo. Na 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 na.
Act the fool. Ty vole. Ty jsi zmetek. Ne, Ty vole, na tam ty vzadu kašlu. Já chci udělat tohle. Prej zleva. Nejsteš ty kretén, vole. Píči. Prej asi poslední náboje. Jo, dobrý, ne. Kolikátej tohle vůbec je part, říkal jsem to? Třetí. Tohle je když tak třetí díl, já jsem to zapomněl říct. Teda aspoň si co si myslím. Neon Vision. Ty jsi studenej. Má zbraně hodně rozpálená. Jaká vyběhne ta příšerka. Proč já bych jí zabil? Mně to nic nedělá, ale chcípne šule. Je. A už nežije. Tudy ne. Tady ty kapry budou, viď? Kamže mám zasít? Tady? Ano. Ještě jim pomůžu, hajzle. Ty vole vás je. Tak teďka tady uděláme hopsala. Hopsala nahoru. A jak se máte, když už takhle koukám do té webky? Sice webka nic moc kvalita, ale to neřešte. Hezký. Taky se v tom vyznáte tak, jak já, viď? No, určitě mě to zajímá. Pokles na 2 FPS. Jo, hele, tady to je už to kolo, jak jsem si předtím hrál, viď? No. Ne, počkej, fakt, že jo. To fakt nemusíš mi to vracet, na. Nechceš? Ty vole, tak... Jo, seš se. Čus. No, počkej, čus. Tady bude něco? Jo. A místo čeho si to mám asi vzít? Tohle taky ne. Ale má to dobrý damage. A... Já. Beru tuto. Tak. Náboj je to brokovnice. Žádné nejsou. Tady už budou, viď. Oni jsou všude. No, to jsou, vole, těch už jak cíkání. Ne, bereme brokovnicu. A tady prej spadne most. What the fuck? Kabu. Vy s tím tak zmůžete? Na druhou stranu. Proč chodím zase jak postižený a namrdanej, vole? No běž, za dlouho jsem... To je moje garáž. Ne, já půjdu to dělat rychle. Hej, tak proč neběží? Úchyl, pitomej, vole. Zvedni to, vole, drž hubu. To jsem s sebou na zára jako baťůžek. This is my garage. A vody, vole. Ne.
prej máš nějak kurva hodně života. Vůbec vás nevidím. Jeden je nápadný, kurva, víc než druhý. Ty vole, aby se mě tam taky neposlal fíka. On se zabil sám. Wow, to je stejný. Ne? Jo. To už se dobil. Ammo full. Cože? Tudy? Tudy. Neříkej, že jsi mě neviděl. Ale já tě fakt neviděl. Do prdele. Dobro. Co je? Prej bouchne to auto. Nezájem. A je. Prej se zabil. Už zase. Nejdřív ten, ty vole, pak druhý. Co s váma je lidi? Ty vole. To je postižený auto tohle. Vy na mě takhle a na vás takhle. Vy na mě posíláte Ferrari, ty vole. Tam taky to auto. Ne. Dneska ne. To jsou pořádný dementi. Přijedeme auto a můžete to zbrat. Tady. Tudy jo. Tam nic není? Tam taky jenom jde. Teď tam tudy, ty vole. Aby jsem ty auto všechny nevykopal, vole. Přejte si mě, já vím, že můžu, a nechci. Jenom moc dlouho. Jenom tohle zkusím prokopnout tou síťkou. Prej ne. To si mám vzít tuhle títku? No, tohle už je stejně skoro mrtvý. Já si to nemůžu změnit. No, na nic. Ne, to si ho nechám radši. Kopníme tam auto. Čekej, nejdřív tady. Kurva. Vůbec jsem neudělal chybu svýho života. Můžu jít spodem. Můžu, ale nechci. Nechci, protože půjdu tudy. Já jim to prej pošlu tamhle do auta. Že si z toho všimnu brzo. Kurva. Prej to bouchlo. Ty krávo. Tak to je dobrý fík. Tohle mě to baví. Vezme si, teď jsem neměl critical heal. Kurva. Určitě. Vrať se zpátky do díry. Jako já. What the hell? To bylo jak polechtání na prdeli perím, teda peřím. Péry. Kakáť boom. Tady jsem. Že by jsem se trefil? Ale vůbec nevím odkud. To sakra kurva, radši stáhnu prdel. Co jsem zase řekl slovo? Stáknu? Kurva, taky si myslím.
Já jsem si dával to kvéčko, vole, ale ono to nefungovalo. To se dělá Cčkem. Ne, nechci, já jsem se nechtěl skrčit, já jsem. Málo energie. Aha. To by potřeboval při sesku. To píč, to je debilní granát, vole. Jo, určitě. Prej to bouchlo. Prej, jo. Critical. Už zase. Prej si asi vezmu tuhle. Prej. Tak. Díky. Fakt, že jo? Zmrde. Dobít. No tak. Per, vole. Dělej. Ty vole, do prdele. Jebne mi z toho. Ty vole, vám to tam prostě pošlu. Aha. Jo, prej, už to bouchlo. Pojďte na piču. Hej, mám si vzít tady tu, je lepší. Má větší damage, range. Ano, tak já ji vezmu. Ty vole, on chlastá kečup. Ketchup. Tak, do prdele. Oho, tak to jo. Ty kráso. Píča, pitomá, vole. Zase se vrať. Drzí. Nezvaným hostům vstup zakázal. Chutná ti to. Já vás oba zabil. Tak to jsem vážně nechtěl. Je tam vážně jsem to chtěl. Nahoru asi nevyjumpím, co? Přepadení státem Amerika. Dobrý den. Kurva, prej po mě šijou, ale je to dobrá zkratka. Zmetku. Takhle na mě nepůjdeš, kamaráde. To je... kam šel? Co ty vole? Jo. Aspoň, že tak. Kde je tady? Dobrý. Kde byl? Tady. Doufám, že mě neuvidí. Ty pičo. Prej jsou dva. A ono jich prej je víc. Já jsem si vůbec nevšiml, že vycházeli. Ty jo. To jsi zmetek. Taky jsem je chtěl vidět.
Já jsem to zkoušel. Hej, man! Do prdele. Hej, ne. Za tebou, vole. Prostě s kamerou, ale. No, vlastně jo, že jo. Nebudu koukat a běžím. Ne, jo. Tady je ta bazuka, viď? Ne. To vezmu až pak. Teď mám jít. Kurva, do prdele kam? Je tady ještě ten vrtulník, aby jsem to mohl odpálit. Ne. Co mám dělat tam nahoru? Máš sebrat nějaký vzorek DNA. Ne, tam nejdu. Prej jsem zas kurva do piči mrtvej, vole. Dobré, tak to není zlý. Je to zlý, ale není to zlý, ale je to zlý, ale ne, zas tak hodně. Aha. Určitě. To tady není super, Mario. Kokotriča, blíží se ke mně. A druhej. Hlavně doufám, že ke mně poběžíš, vole. Hej, Hitler. Ty jsi pěkně letěl. Neříkej, že jsi taky unavený. Kde se kurva pořád berou? Tady. Na druhé straně. Vím, ne. V ranní Česka. K těm bodům. Ježiš, on tady pak bude pobíhat tam ten čášulá, že jo? To už na mě jsou zezadu, už si mě prej všimli. Prej seš prošť. Prej máš málo energie. Prej ho vidím. Prej. Ber. To mám jít zas. Mám jít do výtahu? Kdo jde za mnou? To je auto. Ale co tam tu máš ještě ten další bod? To je zase dole. To první. Běž, Spidermane. Kde to jsem? O. A co tady mám vzít, vole? Asi bazooku. Oho. Teď vážně nevím. Teď to tady asi rozstřelím, vole. Musíš to zkusit. No, zkus to toho výtahu. Jít. Dobrý, už jsem myslel. Kde mám? Bazuku? Ty vole, tak to je silná magie. Jdu tudy jako civilizován i člověk. Počkej, já se sem přece mám postavit a uvidím ho, ne? Ne. Pardon. Ano. Piči, vole. Otevři. Ono si to ze mě dělá prdel. Nemáme jít tam rozbambit dozadu. No, Ale ono jich tam je hodně. Za mnou někdo stál? Beru.
Ty odpočívej. Jumpy. Počkej. Jumpy to. Co? Jo, jo. Jsem nepravil. Ne, nejdřív si... Budeš muset zahodit, když budeš ji nastoupit. Ano, já vím, já si jdu jen zaskákat. Teda. Hrát. Na Terminátora. Kurva, jak dlouho vydrží ten štít, vole. Ještě dojde energie, takže moc dlouho ne. Zahoď to, vole, a běž. Ježiš, já zapomněl, nemám energii. Dobré, tohle aktivováno. A kurva, jdu na sebevraždu. To je divný bez toho kulase. Haleluja. Prej jumpy. Prej to asi není Crazy, ale Jackass. Fletank. No, tak utíkej, vole. Ten mě má hluboce v piči, vole. Prej to neprojedeš. Ty si píš, že projedu. Ty vole. A já už jsem za tady, jo. Tak to berem pospátku. No, to zacouvá pomalu. Bam, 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 bam. Pojď. Kurva. Ještě by mě zabili. Já vím, oni stejně zabijou. Ale prej to bouchne. Ale s ním. Viď. The fuck? Mhm. Hustý. Prej nemá sílu. Nemá, vole. Ty bys ho určitě dohodil dál, co? No až tamhle dozadu, vole. Tak, a jdem. Můžu to vzít, ne? Tak pardon. Lehni. Ty vole. To bych nenechal jen tak na zemi. Počkej, já tam zkusím jít a podlíst třeba, vole. A nebo bombit. Ale mě by zajímalo, proč to nejde. Co to je? Ble, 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 ble. OK. Vůbec jsem tomu nerozuměl, ale jdem. Víš co, není tady někde rozbitý to okno. No, dobrý. Co? Stačilo jenom střelit. Teď už jdi k tomu výtahu. To si ze mě děláš prdel. Kurva, kde mám bazuku? Tak to je v prdeli. Jo, asi jo, kule ne. Brokovnice, tohle. Já jsem blbej, vole. Si děláš prdel. Si sejmu jenom toho lida. Stíš dopředu. Lidopa. No, už jsem myslel, že se netrefím, vole. No, taky chvíle. Já dlouho. Jo, mě bolí koleno. Ne, to mě nebolí z toho. To už mě bolí dlouho. Ty zmrde. Lehni. Vole, už běžím, ale tohle si nechám. Já vím. Já tohle už můžu. Otevři bránu. S Bohem. Taky tě mám rád. Píčo. Dobrý, já si to můžu vzít sebou.
Je pato. Ježiši. Hej, zlato. Hustý. Au. Au, právě že ano. Jo, je. Na to se mám koukat. Co? Musíš umět na to. No, Dobré, zaměřil jsem bobky. Vole, najednou otevřeno. Před chvilkou se tady houpal strop. Teďka už tam bude ta ještěrka, fuj. Ble. Tak, a za chvilku bude konec, let's play. Dlouho už asi zase tak natáčím. možná 2 hodiny. Ahoj, miláčku. Fakt děkuji. Tak to asi byly vajíčka, co si měl babičce donést. Ty vole, přeměň si, tímhle to zabiješ leda. Hezký. Teď to tady bude pobíhat někde, viď? Tamhle. Hnusný. Chlupatý. Tady to bude chtít zabít. No, už to běží, vole. Kde jsi ty v opičáku? Už je to mrtvý. No, tak máš jít k tým mrtvole. Běžím. No, ono mě stejně ještě něco přepadne. Hajdle. Díky. Konec? Řekl bych. No, a už to ukončím. Nechceš to radši tvaknout. Děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Udělal jsem mi tady checkpoint. Jo. Počkej, co mám udělat? Počkejte ještě. Cože? Počkej. Hustý, čum na ty prsty. No tak, počkej tohle. Třeba, vole. Koupili jsme si nový model. Děkuji. Udělal jsem mi checkpoint. Jo. Jo. No dobrý, tak já to nechám doběhnout a děkuji za zhlédnutí tohle videa. Lajky, odběry a komentáře. No nebo dislajky. Takže čau.